Tam mají trošku chleba teda. Jo, tu katastrof. Ní mají hrozný hlad. Jo, tak pět. Prosím tě, prosím tě. Pojďte mnou. Kusek dám, ty ale jako rumpu. Ty nechty, je to super. Jsem divá. Jim dám si zrnu, počkej. Ty jim musíš. Wow, ona to má vazlo. Na, dějte. Ne, ze žičky to tam polož, ne? Jo, musíš si brát. Co je tady? To je, už to je. Kde je? Tady je. Ty z toho si prdne odletí. Ty nemůže jíst to, co zvíře je. Chudák, on to neví. Nemůže. Třeba žere vegetaci. A mlanán, cuka, to jsou. Ty z toho si prdne.